5. února proběhla v Kulturním domě Vltava beseda s občany týkající se svozu a likvidace odpadů a poplatků za něj. Za přítomnosti odborníků ze státní správy, vedoucích odborů městského úřadu, členů městské samosprávy, městského bytového podniku, technických služeb města, městské policie a dalších institucí vznášeli přítomní občané dotazy týkající se problematiky odpadů, jejich likvidace a hlavně nově stanoveného poplatku 500 korun na osobu a rok. Předcházející známkový systém udržovalo naše město co nejdéle. Od 1. ledna roku 2002 však podle nového zákona o odpadech muselo přistoupit k vybírání poplatků na osobu. Maximální výši poplatku pak odsouhlasilo městské zastupitelstvo na podzimním veřejném zasedání, poté co se podrobně seznámilo s náklady města vynaloženými na svoz a likvidaci odpadu v roce 2000, což je poslední finančně uzavřený rok. Náklady na sběr a svoz komunálního odpadu byly 4 558 345 korun. Po vydělení počtem obyvatel, což je 17 617, vyjde částka 259 korun. Druhou část poplatku tvoří výdaje města na sběrový dvůr, separovaný odpad, mobilní svozy odpadů, likvidaci černých skládek, náklady za nákup a opravy popelnic a kontejnerů. Výsledná částka vydělená počtem poplatníků se rovná 267 korunám. Z toho vyplývá, že náklady v oblasti nakládání s odpady na území města Kralupy nad Vltavou byly vypočítány na 526 korun na poplatníka. Podle zákona se smí vybírat pouze 500 korun na osobu, zbytek bude muset město dotovat z rozpočtu. Pane starosto, jaké poznatky vyplynuly pro městskou samosprávu z veřejné besedy s občany k problematice s odpady ve městě? Já myslím, že beseda byla užitečná. Poznatky jsou následující. Nejvíc se otázky a spíš taková nespokojenost tvořila kolem problematiky zahrádkářských kolonií, těch diskutovaných objektů k rekreaci neboli chatiček. Zde bylo slíbeno a také bude v zastupitelstvu ta výše poplatku přehodnocena. Zároveň bude povinností obce zároveň se i o tyto odpady ze zahrádek postarat. Takže zahrádkářské kolonie bude samospráva řešit případným snížením nebo osvobozením a bude to novelou vyhlášky místní o poplatku. A druhá věc, která vyplynula z toho, zároveň ošetříme i posunutí tzv. Ohlašovací povinnosti z konce ledna na konec března. To všechno budou moct vaši posluchači a diváci sledovat ze závěru veřejného zasedání, které bude v nejbližších dnech. Pane starosto, je možné, že by se ten maximální poplatek 500 korun na osobu a rok v příštích letech třeba snížil? Já myslím, že to určitě možné je a bude to nutné, protože jsou to věci, které jsou v rukou občanů. Hlavní možností pro občany a vlastně samosprávu je to, že budeme důsledně se chovat jako lidé, kteří vědí, co mají s odpadky dělat. Podstatná možnost příjmu a ušetření je důsledná separace. Budeme posilovat i množství těchto kontejnerů nebo odpadových nádob na separovaný sběr a pokusíme se přes děti na školách udělat takovou osvětu, protože mimo nákladu na separovaný sběr šetříme suroviny druhotné a zároveň i z této činnosti můžou mít do městské pokladny příjmy. Příjmy za poplatky budou vedeny na zvláštním účtu, zároveň i výdaje, takže každý občan bude moct tuto vlastně ekonomiku celého odpadového hospodářství mít jako na dlani. A myslím při tom dobrém chování, že předpoklad, aby jsme tento poplatek na příští rok snížili, je. Bude město i v letošním roce dotovat celkové náklady na svoz a likvidaci odpadů? Já si myslím, že chtě nechtě budeme minimálně 500 000, možná že až 1 000 000 náklady dotovat. Protože kalkulace vycházejí z počtu, že poplatek jednak zaplatí všichni poplatníci, kteří musí nebo by měli, ale určitě
nebudou okamžitě ideální lidé v tom, že nevznikne nikde černá skládka, to jsou další náklady. A do nekonečna nemůžeme chtít na našich třeba myslivcích, rybářích, aby za nás naše město uklízeli bezplatně. Zároveň myslím, že ty peníze, které nebude muset dát do dotací, město využije úplně šetrněji a jinak ve prospěch každého z nás, ať pro děti, ať pro důchodce. Všechny aktivity, které některá města nemají, vemte si, co u nás je za možnosti, já nevím, od kultury, sportu, lékařská služba, první pomoci, záchranná služba, to jsou všechno aktivity, které město dotuje a některá města je prostě nedotují. Takže myslím, že každý rozumný občan si spočítá, jestliže bude odpadové hospodářství soběstačné, že peníze z městského rozpočtu zůstanou na další potřebné činnosti pro nás všechny. Celý systém likvidace odpadu bude přednostně sledován zastupiteli i komisemi Rady města a průběžně vyhodnocován. Veškeré příjmy z vybraných poplatků jsou vedeny na zvláštním účtu. K 1. únoru 2002 bylo vybráno 1 460 000 korun. Pokud budou celkově předpokládané náklady na odpady nižší než příjem z místního poplatku, bude poplatek pro rok 2003 úměrně snížen. Záleží na zodpovědném chování každého z nás. Hodně peněz stojí například likvidace černých skládek. To nemusí být. Jakýkoliv odpad můžeme odvést do sběrného dvora v areálu technických služeb města. Stejně tak úklid kolem popelnic stojí nemalé finanční prostředky a doplácíme na něj my všichni. Zkusme si uhlídat pořádek kolem kontejnerů a ty, kteří ještě nepochopili, že nechceme mít z města smetiště, upozorněte po dobrém nebo volejte městskou policii. Nový zákon o odpadech obsahuje zároveň přísnější tresty pro ty, kdo by ho chtěli porušovat. Výše poplatku za chatky v zahrádkářských koloniích bude znovu diskutována na veřejném zasedání dne 13. února. S výsledky jednání vás seznámíme prostřednictvím našeho zpravodajství a dále budou všem občanům doručeny informační letáčky.